Dobrý den, já vás vítám u čtvrtý lekce našeho online marketingového tréninku. A dneska se podíváme na část marketingové strategie, bez které ani sebelepší reklama prakticky nemůže perfektně fungovat. Budeme se bavit o přistávacích stránkách a my jim říkáme konverzní stránky nebo taky konverzky. A hned vysvětlím proč. Nejčastější důvod, proč takzvaná výkonnostní reklama nefunguje, je totiž, že vede na špatnou stránku. Na stránku, která nemá moc velkou šanci prodávat. Na stránku, na kterou, když se nad tím aspoň trochu zamyslíte, byste nejspíš nechtěli vašeho návštěvníka pozvat, zvlášť pokud vás pořádně nezná. A jedna z nejčastějších chyb, který se marketingoví specialisti a podnikatelé dopouštějí, je, že svoji reklamu, a teď je jedno, jestli je na Facebooku, nebo na Google, ve vyhledávači, nebo na sociální síti, nebo na YouTube, vedou na homepage. Nikdy nesmíte vést vaši reklamu na homepage, protože si musíte uvědomit, k čemu homepage slouží. Homepage je úvodní stránka webu, na kterou přicházejí lidé, kteří už znají značku, hledají tu značku a chtějí na té stránce nebo na tom webu té firmy něco najít. Homepage tím pádem je rozcestníkem. Aspoň dobrá homepage by ve skutečnosti měla být rozcestník, který co nejsnáze pomůže najít lidem to, co hledají. Vy nicméně, pokud ukazujete lidem reklamu na Facebooku nebo na Google, tak vy víte, co hledají. Nebo minimálně víte, co jim chcete ukázat. A proč byste jim komplikovali jejich život? Tím, že byste je po tom, co kliknou na vaši reklamu, ještě nechali přemýšlet o tom, na co dalšího mají kliknout. Dobrá reklama by vždycky měla vést na přistávací stránku a ideálně na stránku, která se věnuje pouze a konkrétně produktu anebo přesné službě, kterou váš zákazník buď to hledal, anebo viděl na reklamě, která se mu někde zobrazila. Protože pokud tohle a právě tohle tomu zákazníkovi neposkytnete, tak zhoršujete svoje šance, že ta jeho návštěva na vašich webových stránkách skončí tím, o co nám jde nejvíc, a to je právě konverze. Reklama by měla vést na konverzku. A konverzka, ideální přistávací stránka, která maximalizuje počet konverzí, by měla splňovat nějaký parametry, nějaký kritéria a měla by mít na paměti hlavně jednu věc. Znemožnit uživateli, aby na ní udělal cokoliv jiného, než tu akci, kterou já od toho uživatele požaduji. A tohle dělají špatně skoro všechny reklamy, které já okolo sebe vidím, ať už na Facebooku, anebo na Google. A hned vám vysvětlím, jak ty reklamy a ty přistávací stránky vypadají. A já jsem si jistý, že v tom mnoho reklam, které už jste viděli, poznáte. Takhle vypadá běžná cesta návštěvníka, který vidí reklamu. Ať už je to Facebook, Seznam, Google, Instagram, to je jedno. Člověk vidí reklamu na nějaký produkt. Například na boty, například na nemovitost, kterou si chce prohlídnout, například na stavební firmu, protože potřebuje vykopat díru na bazén u svého domu. A ta reklama vede na stránku, která má spoustu prvků. Ta stránka má logo firmy, ta stránka má nějaký menu, v tom menu je například sekce o nás, kontakty, úvodní slovo, produkty. Pak je tam často rozcestník, možnost podívat se ještě na nějaký jiný produkt nebo jinou službu, kterou zrovna ta firma taky chce propagovat. A pak je tady možná ještě často na výběr z několika dalších možností, variant. A Bůh ví, jestli na té stránce ještě nejsou nějaký texty, jako třeba novinky nebo úvodní slovo generálního ředitele. A ve finále patička, ve který se může nacházet dalších 10 a nebo taky 50 odkazů.
Tohle jsou všechno příležitosti, při kterých toho zákazníka ve skutečnosti ztratíte. Protože skoro nic z těchto odkazů, z těchto sekcí webu nevede k tomu, co vy chcete získat. Vy chcete získat konverzi. Objednávku, poptávku, e-mail, kontaktní údaj na vašeho potenciálního zákazníka. Správná stránka, na kterou vedete reklamu, by tohle všechno měla zahodit do koše a soustředit se na to, proč ten zákazník na tu reklamu kliknul. Pokud zákazník klikne na reklamu, která říká nejlepší psí žrádlo na českém trhu, tak by na té stránce mělo být nejlepší psí žrádlo na českém trhu a možnost si ho koupit. Pokud zákazník klikne na stránku nebo na výsledek, který říká stavební firma, která vám vykopá díru na bazén za 3 dny, tak by na té stránce, kam uživatel přistane, mělo být komunikováno, že tady je ta služba, že vám vykopáme bazén za 3 dny a dole pod tím je poptávkový formulář. A nic jiného by tam být nemělo. Nemělo by tam být, že ta stavební firma kromě toho staví domy, že ta stavební firma kromě toho dělá vodohospodářské stavby. Nemělo by tam být nic o tom, že ta firma právě najímá zaměstnance. Jsou všechno příležitosti, kdy ten uživatel, o kterém vy víte, že na vaší stránku přichází s nějakým jasným záměrem, protože ten byl komunikovaný v té reklamě, nicméně on dostane množství příležitostí, šancí nepokračovat v tom, co hledal, a vy ho odvedete na stránky a na cestí, který nevede ke konverzi, a reklamy, které nekonvertují, vám nevydělávají peníze. Reklamy, které nevydělávají peníze, jsou ztrátové. A to už rovnou můžete dělat reklamu na lajky na Facebooku. Konverzka by měla vypadat jednoduše. Nadpis, a jestli si pamatujete moji lekci o psaní textů, tak tady se odehrává 80% úspěchu té reklamy. Pak by tady měly být vypsané nějaké výhody toho vašeho produktu a případně nějaká vizuální udička. Proč by vlastně ty vaši zákazníci, ty vaši uživatelé měli dokončit tu akci, kterou po nich požadujete. Ať už je to registrace k odběru newsletteru, nebo poslání poptávky, nebo zakoupení toho vašeho produktu nebo služby, třeba i tím, že na té stránce zadají svoji platební kartu a tu transakci rovnou dokončí. A ta stránka by podle mě neměla mít žádný menu, žádnou složitou patičku a jediný odkaz, který z té stránky povede a bude viditelný, bude to takzvaný call to action tlačítko. Tlačítko, který zve k akci, a jak jsem říkal, to může být jakákoliv konverze, která je pro vás důležitá. Takže tohle je rozdíl mezi tím, jak se výkonnostní reklama dělat nemá, vede na homepage nebo na stránku s kategoriemi, na jakoukoliv stránku, která rozptyluje toho zákazníka a nevede k tomu, co ve finále vy chcete, aby udělal, a co jste komunikovali v té reklamě. A druhý typ, to je takzvaná konverzka, konverzní stránka, která se soustředí na ten důvod, proč ten člověk na tu vaši reklamu kliknul, a snaží se maximalizovat šanci, že dneska tu konverzi provede. A rozdíl mezi prodejní konverzní stránkou a mezi tou samou reklamou, která ovšem vede na klasický web, může být, že konverzní poměr klasického webu ze stejné reklamy bude 0,5%, zatímco konverzní poměr ze stejné reklamy, která povede na konverzku, může být 10%. Vy už víte, co znamená konverzní poměr. To znamená, když na tuto stránku pozvu 100 návštěvníků, tak jenom 0,5 návštěvníka nakoupí. A když na tuto stránku pozvu 100 návštěvníků, tak jich nakoupí 10. Což je 20x víc než tady. To znamená, že ta reklama, která povede na konverzku, bude 20násobně lepší, úspěšnější a ziskovější. A jak vy víte, zisk je hlavní důvod, proč se dělá reklama a proč se dělá internetový marketing. Pokud si chcete vyzkoušet, jak taková konverzka vypadá a jak si ji můžete i vy sami udělat, aniž byste na to potřebovali programátora, tak my jsme si na Iniciu právě z tohoto důvodu vyvinuli nástroj, který my používáme, aby jsme byli schopni doručit tyto konverzní, vysokokonverzní přistávací stránky našim zákazníkům.
A ten nástroj se jmenuje konversky.cz. A pokud si jej chcete vyzkoušet, stačí jít na adresu konversky.cz a zaregistrovat si svůj účet. Aktivuje se pouhou 1 korunou, nicméně pokud budete chtít, můžete nám napsat a my vám klidně ty peníze vrátíme. Jde nám jenom o to, pokud si chcete tenhle ten nástroj vyzkoušet a zkusit si, jak se velmi snadno dělá konverzní stránka a zároveň zkusit si, na čem například my pracujeme v Iniciu na oddělení internetového marketingu, jděte na konversky.cz a vyzkoušejte si tenhle ten nástroj, který může vyléčit nefunkční PPC kampaně, pokud důvodem té nefunkčnosti je, že dělají nejčastější důvod, proč výkonnostní reklama selhává, a to je, že vede ne na konversku, ale na klasický web, a klasický weby ve skutečnosti místo, aby pomáhali biznisu, tak ten biznis zabíjí. Ještě jednu věc bych dneska rád řekl a opět nebude úplně 100% souviset s internetovým marketingem. Minule, pokud jste viděli poslední lekci, tak jsem mluvil o tom, co bych si přál vědět, když mi bylo 20 let. A to dnešní, co bych vám rád předal, je další informace, další know-how, který by se mi taky hodilo vědět mnohem dřív a pomohlo by mi životem procházet trošku snáze. A to je, jak poznáte skutečně dobrý produkt a skutečně dobrou firmu. Tohle je něco, nad čím jsem uvažoval opravdu hodně posledních 10 let. Díval jsem se na ty nejlepší firmy, na ty nejlepší produkty a snažil jsem se v nich vypozorovat určitý vzory. Co mají podobného, co mají společného. A prakticky všechny, který jsem objevil, nejenom v České republice, ale v Americe, po celém světě, splňovaly následující body, které vám teď řeknu. První, a ta vás asi nebude překvapovat po tom, co jste slyšeli v minulém videu, ty nejlepší firmy, které dělají ty nejlepší produkty a služby, si extrémně pečlivě vybírají svoje lidi. Nábor, výběr lidí, výchova lidí a péče o svoje lidi je pro ně priorita číslo 1 a není to pouze psaná priorita někde na nástěnce s firemní kulturou. Je to něco, co oni opravdu aplikují a věnují tomu extrémní množství pozornosti a času. Za druhý, pro všechny dobré firmy a pro všechny dobré produkty, které ty firmy dělají, platí jedna posvátná věc, a to je, že vždycky je zákazník na prvním místě. Tohle zní banálně, zní to baťovsky, už trochu zprofanovaně. Nicméně mnoho firm tohle říká, ale ve skutečnosti to často tak není. Zákazník na prvním místě znamená, že to, co je nejlepší pro zákazníka, je nejlepší pro tu firmu, i když to znamená, že právě teď by to rozhodnutí pro tu firmu nebylo nejlepší. Já vám dám nějaký konkrétní příklad. Pojďme si představit, že se zákazníkem, se kterým spolupracujeme, třeba my na internetovém marketingu v Iniciu, tak ten zákazník řekne, já bych chtěl udělat nový e-shop. Myslíte si, pane Nedvěd, že Inicio by mohlo ten nový e-shop pro nás udělat? A já bych mohl říct, určitě, máme konec konců vývojářské oddělení a nějaký e-shop na míru vám určitě uděláme. Pojďme začít analýzou a ve výsledku to bude zakázka pro Inicio za 350 tisíc, možná za 500 000. Ale já často vím, že tohle rozhodnutí není to nejlepší pro našeho zákazníka. Byť by mohlo být nejlepší pro nás krátkodobě. Ale my musíme tomu zákazníkovi říct, a co kdyby chom použili tuhle už existující platformu, na který si ten e-shop můžete naklikat prakticky za 2 nebo 3 hodiny a bude vás to měsíčně stát 250 nebo 300 korun. Byť ta platforma a byť ta služba nemá vůbec nic společného s naší firmou a my přijdeme o zakázku. Ale to, o co nepřijdeme, je za prvý důvěra toho zákazníka, za druhý, že se budeme soustředit na ty věci, které děláme mnohem lépe, než například vývoj drahých e-shopů. A za třetí, udržíme si tím určitou integritu, která je strašně důležitá, protože když začne firma ztrácet tohle přesvědčení a tenhle princip, že zákazník je na prvním místě, tak pak se postupně a plíživě, a to může trvat klidně roky, ta firma začne rozpadat a nikdy nemůže být nejlepší. Za třetí,
Dobrá firma za každých okolností mluví absolutní pravdu. A tohle zní zase pěkně, květnatě, a ono to občas až tak pěkný není. Absolutní pravdu směrem k zákazníkovi. Absolutní pravdu směrem k zákazníkovi v tom smyslu, že když se nám občas něco nepodaří, nebo když víme, že něco se nám nepovedlo, nebo nějaký rozhodnutí jsme mohli udělat lépe, tak my si můžeme vybrat, ne přímo lhát, ale ty věci nezmínit, zamlčet, neříct. Protože v očích toho zákazníka nám to může uškodit, ten zákazník se s náma může rozhodnout nespolupracovat, když se to dozví, anebo prostě ztratíme trošičku kreditu. Pokud takováhle situace nastane, tak my se vždycky musíme rozhodnout říct tu nemilosrdnou pravdu, i když nám uškodí. Protože stejně jako s tím předcházejícím bodem, o kterém jsem mluvil, a to je, že zákazník je vždycky na prvním místě, tak tohle je další princip, který když firma nebude dlouhodobě dodržovat, tak sklouzne z firmy do politikaření, do manipulace. A jedno drobné zamlčení směrem k zákazníkovi potom přeroste k větší zamlčení a potom do fabulace a postupně možná i do lží. Proto je potřeba si velmi dobře hlídat, aby člověk mluvil směrem k zákazníkovi a nejenom směrem k zákazníkovi absolutní pravdu. Proč říkám nejenom směrem k zákazníkovi? Nejenom se zákazníkem totiž v práci komunikujete. Máte kolegy, máte kolegyně, máte nadřízený a máte podřízený. První věc je, aby si lidi nelhali během nějakých banálních věcí, které v práci probíhají. To je jednoduchý. Ale pak s tím přichází ještě druhá věc, a to je často nepříjemná. A dost často oni lidi uvažují, jakože lhát je v pořádku, protože nechcete ranit city toho druhého. Že kolega, který s váma pracuje, nebo kolegyně, která pro vás něco dělá, odevzdá nějakou práci, která je nedostatečná, která je nekvalitní, nebo v ní něco chybí. A ona si to dost možná ani neuvědomuje. A vy teď máte dvě možnosti. Říct jí, že je všechno v pořádku, že se snažila udržet si dobrý vztahy a převzít tu práci, možná jí trošku dopilovat, dočistit a odevzdat zákazníkovi, nebo tý kolegyni, protože ji nechcete ublížit, zamlčíte, že se v nějaký situaci chovala špatně, ať už k vám, nebo k někomu jinému. A tohle je vlastně ta samá věc, akorát v jiných barvách, v jiných kulisách, jako to, o čem jsem mluvil dříve. Tohle krátkodobě nemusí znamenat žádný velký problém, ale opět se plíživě stáváte jakousi manipulativní firmou, kde se politikaří, kde si lidi neříkají věci na rovinu. A protože tý kolegyni několik měsíců neřeknete, protože ji nechcete ranit, že něco udělala špatně, tak tohle může přerůst v to, že za půl roku se udělá obrovský průšvih a vám už to přeteče. Na tu kolegyni budete křičet, anebo jí poprvé dáte nějakou opravdu zásadní, těžkou zpětnou vazbu a ona na vás bude koukat, jako jestli jste se nezbláznili, protože do té doby vlastně od vás ona dostávala buď pozitivní, anebo neutrální hodnocení, protože vy jste se neodvážili tomu člověku říct pravdu. A je to občas těžký a složitý nad těma věcma uvažovat a vybalancovat je, protože se v nás perou dvě věci. První věc, že chceme mít právě teď co nejlepší vztahy, že chceme, aby nás lidi měli rádi a tím pádem odmítáme jít do konfliktů. A pak je ta věc druhá, a to je ta dlouhodobější a ta dost často je o tom, že my občas, abychom byli dlouhodobě dobří, spokojení, abychom měli dobrou atmosféru, tak si musíme opravdu ze 100% pravdivostí říct, co je špatně, co se nám nelíbí. Neútočit na člověka jako takového, ale vyzvat jeho práci nebo její výkon a být v tom konstruktivní. A jak asi si dokážete představit, občas je to složitý, ale my se o to musíme pokoušet, protože bez toho dobrou firmu a dobrý produkt nikdy neuděláte. Další věc, kterou by každá firma měla mít, je, že by neměla myslet na konkurenci. To je častá chyba, kterou vidím,
že firmy jsou posedlí tím, co dělají lidi a firmy okolo nich. A furt sledujou, jestli mají nějakou novou reklamu, nebo jestli mají nový kanceláře, nebo jestli náhodou nedělají nějakou novou taktiku, kterou my bychom měli dělat taky. A skoro je to paralyzuje, protože pak nestíhají dělat nic jiného, než sledovat svoji konkurenci a případně reagovat na to, co dělá konkurence. Ta nejlepší firma nekouká na konkurenci. Nejlepší firma má na paměti, co může ještě víc udělat pro svého zákazníka. A věřte mi, že těch věcí je tolik. A i ta nejlepší firma má pořád tolik prostoru tyhle věci zlepšovat. Takže pokud se skutečně bude soustředit ne na konkurenci, ale ještě na zlepšování toho, co dělá, jak dělá svůj produkt, jak dělá svou službu, jak ta služba pomáhá zákazníkům, tak při dodržování tohodle, nejenom toho principu, ale to i té schopnosti se soustředit na to důležitý, tak tímhle dokáže utéct si svoji konkurenci v budoucnosti ještě mnohem víc, než když bude sledovat to, co ta konkurence dělá a případně zrcadlit jejich zdánlivě dobrý nápady. A poslední věc, co dělají dobrý firmy a co nedělají průměrné firmy, je, že skutečně dávají 100%. Že doručí víc, než zákazníci očekávají a že lidi, kteří v té firmě pracují, jsou opravdu precizní a mají vysoko postavené nároky sami na sebe. Že to, co stačí ostatním, tak pro ně není dostatečně dobrý, pro ně není ani průměrný. A když se mluví o vizích, o firemní kultuře, o tom, jak se buduje něco, co vydrží, o tom, jak se dělá dobrý produkt a služba, tak tyhle věci zní hrozně pohádkově, ale já bych zdůraznil tohle. Dávat 100% a opravdu precizně s nejlepším svědomím udělat úplně každou věc a to začíná tou nejdrobnější věcí, jako jestli si pod sobě utřete stůl, nebo jako jestli máte pořádek na vaší pracovní ploše. A přechází to do těch hodnotnějších věcí a to je, jak doručujete svoji práci svým zákazníkům, jaký si dáváte pozor a jakou kvalitu odvádíte na výsledcích, na kampaních, na čemkoliv, čemu se vlastně věnujete. A tohle je strašně důležitý, protože dávat 100% to nejde vypsat ve firemních principech, to nejde nařídit jako firemní nařízení a následně to nějak monitorovat a postihovat to. To musí mít lidi tady a to musí mít lidi tady. Ty lidi musí být připravený, řekněme vychovaný a nastavený osobnostně tak, že oni chtějí dát 100%, že oni opravdu jdou za hranici toho, co ostatním připadá jako dostatečně dobrý. Ale tam je potřeba si uvědomit, jestli člověku stačí být dostatečně dobrý, aby to tak nějak procházelo, jako ve škole, anebo jestli člověk opravdu svojí prací chce něčeho dosáhnout. Poskytnout zákazníkům výrazně lepší výsledky, něco změnit a to nejde dělat napůl. Děkuju za pozornost. Doufám, že se mnou vydržíte i do příští lekce, která vám přijde do e-mailu zase zítra. A navážu na to, co už jsem říkal, protože jste si možná všimli, že ke konci těchto videí mluvím čím dál tím víc o tom, jak si vybírat lidi, jak přemýšlet o svojí kariéře a jak pracovat sám na sobě, jak se rozvíjet a jak růst. Pokud byste chtěli růst kariérně, platově, osobnostně, tak já bych ještě jednou rád zopakoval nabídku, která už zazněla včera. A to je, že my do Inicia hledáme nový kolegy a kolegyně na pozici internetový marketér junior. A jediné, co musíte udělat, pokud to chcete vyzkoušet a pokud chcete zjistit, jestli na to máte, je jít na naše kariérní stránky, najít si pozici marketingový specialista junior anebo kliknout na odkaz, který je pod tímhletím videem a poslat nám svůj životopis a dát nám na sebe kontaktní údaje. My se vám ozveme a domluvíme si třeba spolu nějakou osobní schůzku, kde se můžeme víc poznat a zjistíme, jestli by nám to společně fungovalo. Pokud se obáváte, že zatím nemáte dost znalostí,
zkušeností s internetovým marketingem, abyste mohli pracovat jako marketingový specialista, tak se vůbec bát nemusíte. Protože stejně jako vás tady učím po povrchu základy digitálního marketingu, tak pokud nastoupíte do Inicia, tak my vám dáme velmi poctivý a hloubkový trénink, abychom z vás skutečně udělali opravdového specialistu na internetový marketing a jednoho z nejlepších v České republice. Když budete ochotní se učit a když budete ochotní naslouchat a pracovat na sobě. Ať se vám daří. Těším se, že se uvidíme u příštího videa. A nebo pokud už jste se rozhodli, že to zkusíte v Iniciu, tak se těším, že se třeba uvidíme u pracovního pohovoru. Mějte se fajn.